Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Čech a v tomto videu vám představím program DreamSpark od společnosti Microsoft. O co se jedná? Co je to DreamSpark? DreamSpark je program, určitá iniciativa společnosti Microsoft na podporu technického vzdělání, v rámci které je studentům umožněn přístup k profesionálním vývojářským nástrojům zadarmo. K jakým vývojářským nástrojům? Pojďme se podívat. Jak vidíme, tak nabídka je rozčleněna do 3 kategorií. První vývojaři a designérské nástroje. Asi hlavním trhákem bude Professional verze Visual Studia, aktuálně Preview 2013, ale i plná verze 2012 s nejnovějším updatem 3. A dále je zde v nabídce XNA Game Studio 4, Kodu Game Lab, Microsoft Mathematics, Microsoft Robotics Developer Studio a další, každému podle jeho gusta, všechno úplně zdarma. V sekci Servers and Application asi 2 nejhlavnější produkty, nejnovější verze Windows Server 2012 a nejnovější verze SQL Server 2012, plus jejich starší verze, pakliže byste se chtěli podívat. A v sekci Training and Certification jsou zde odkazy na Microsoft Virtual Academy, Microsoft Certification a knihy od Microsoft Press zadarmo. Těmto 3 posledním se budeme věnovat zvlášť v jednotlivých videích, ale teď se vraťme k programu DreamSpark. Jak vidíte, ta nabídka je celkem zajímavá, hlavně protože je tedy zadarmo pro testování, vyzkoušení, učení se a může si ji zřídit každý student vysoké a střední školy v České republice. Dnes vám stačí je vlastně ISIC. Že tato nabídka, kterou vidíte teď, je vlastně nabídka pro všechny, ve které jsou základní vývojářské nástroje, ale nejsou tam třeba nejnovější verze systému Windows, chybí tady některé součásti Office a další, které jsou potom součástí vyšších nebo jiných nabídek Microsoft DreamSpark, ale toto je jenom video k určité základní funkcionalitě nebo základní nabídce, kterou Microsoft pomocí programu DreamSpark nabízí. V příštích části se podíváme na to, jak si vytvořit účet, abyste měli k těmto nástrojům přístup, a v některé z dalších částí o tom, jak si samotný software stáhnout. Mějte se hezky.